Tak si představte, že máte doma hosta, který vás unavuje a vy se ho nemůžete zbavit. To tenhle ten kuvaldě, no jo. Pamatuju si, že tak asi půl roku na to byl u mě. Není tak bláznivý a patetický, jako jste ho viděli. Byl u mě na návštěvě a kecal, ne a ne odejít. Kdyby třeba hodinu, což je klasická návštěva, ale pět? O tom se nedá hovořit, to musíte vidět. Starý paprika mi tady stvrdne do rána. Nehne se odsud, je to kus dřeva! Už jsem vyzkoušel všechny metody. Řekl jsem, že mě bolí hlava a on na to, koho dneska nebolí hlava, že? Zkoušel jsem odejít z pokoje, on na mě řval přes dveře. Ukazuju mu na hodinky. On mě ještě pochválí, že prý jsem koupil dobře. Když nereaguje na normální narážky, tak to zkusím jinak. Modeste Ivanoviči, víte, co je mi na letním bytě zvlášť sympatické? Co prosím? To, že tady můžete dodržovat pravidelný denní režim. Ve městě je těžké zanechat pevný pořádek, ale tady je to naopak. V 8 vstáváme, ve 12 obědváme, v 8 večeříme a v 10 spíme. V 10 hodin já už jsem vždycky v posteli. Chraň mě ruka Páni Ježíše Krista na nebi, abych si šel lehnout o minutku později. To pak můžu vzít jet na krysy na to, že budu mít migrénu. No, zvyk je zvyk. To je pravda. To já znal jednoho Kjuškina. Jenomže ono je půl jedné. Štábního kapitána. A ten Kjuškin chodil spát se slepicema. No fakt? On žil v takový boudě a hned vedle kurníku měl otoman. Takže chodil spát se slepicema. Doslova. Na druhou stranu, náměstek Voložin měl zase dvě ženský. Takže taky chodil spát se slepicema, ne? Já znal takových lidí. Počkejte, ten generál. To nepochopil. Jak se jmenoval? Jak se jmenoval? Ten Ljub to nepochopil, snad si myslí, že mě svou návštěvou nějak oblažuje, nebo co? Promiňte, poslyšte, Michaile Ivanoviči, poraďte mi, co mám dělat, bolí mě hrozně v krku, ano. Sám čert mi dneska ráno nakukal, abych se zastavil u jednoho známého provejce a jeho děcko mělo záškrt. Já jsem to od něj asi chytil. Uvádě nemám záškrt.
No, to se stává. No ale záškrt je nebezpečná nemoc. Kdyby to měl jenom já, ale můžou to dostat i ostatní. Raději se ode mě vzdál, techováky, nemám záškrt. Já a vzdálit se od vás. Prosím vás, Modeste, v tyfových lágrech jsem pobýval a nenakazil jsem se a od vás bych měl chytit pitomý záškrt. Na takový starý košťal, jako jsem já, už žádná nemoc neplatí. Jo, to jsme měli v brigádě jednoho plukovníka Tresbiera, byl to Francouz. Už ten... zase! Promiňte, Michaile Ivanoviči, že vás přerušuju, ale v kolik hodin chodíváte spát? No, někdy ve dvě, někdy ve tři a někdy nechodím spát vůbec. Zvlášť, když se zasedím v dobré společnosti, jako zrovna dneska, nebo když mě začne zlobit revma, jako zrovna dneska. Ale nebojte se, dneska půjdu spát už ve čtyři, už, protože jsem se prospal před obědem. Ale pozor, pánové, já dokážu nespat třeba celý týden. No ve válce jsme vůbec nespali. To byl zrovna takový případ. Stáli jsme u Novgorodu. Všichni připraveni? A schylovalo se k bitvě. Ten Hňuk to nepochopil. Snad si nemyslí, že mě svou návštěvou nějak oblažuje. Pokračujte. No, tak jestli chcete jít spát, tak běžte později. No, a jak jsme stáli u toho Novgorodu? Připraveni k palbě? Ježiš, to je strašný! Palba? Ne, normální. Chvilku mám zimnici, pak zase horkost. Tohle mám vždycky před záchvatem. To ještě jsem vám neříkal, že trpím podivnými nervovými záchvaty. Ne, ne, ne. Tak okolo půl jedné v noci. Začne mi hučet v hlavě. Šílí mi jako pominutý a začínám kolem sebe házet všechno. Když nůž, tak nůž, když židli, tak židli, tak! Alexandře, sundejte ze mě tu židli. A teď mě prosím narovnejte. No to se podívejme. A že se neléčíte? Léčil jsem se, ale nic mi nepomáhá. Jediná možnost je upozornit před záchvatem své známé, příbuzné členy rodiny a hosty. Takže bych vás poprosil, kdybyste náhodou třeba se nemohl... To se podívejme, kolik je na tom světě nemocí. Mor, cholera, tyfus, teď ty vaše záchvaty. No ale já mám jednoho známého lékaře, ten by se vám na ní mrknul. Má ordinaci nedaleko, na dolní náměstí. Aby odešel, ještě mě snad začne ošetřovat. Lexo? Alexandře? Volal jste mě, pane? No samozřejmě, pojďte sem. Michaile Ivanoviči, drahý příteli, co pak dělá vaše paní? Přece je mrtvá. Ano, to jsem vlastně, pardon, já... Zde je váš kabát, pane. Výborně! Skvěle! Děkuji. Tak. A jak jste na to přišel, že už mi začínala být zima? No a ještě, že jste mi ho přinesli. Teda, jestli tady bude takový chladno, to tady dlouho nevydržíme. Už nepřikládejte, Alexandře, ano? Ano, pane. A pane, nechcete se jít raději lehnout? Však víte, že ráno brzo stáváte a musíte jít do města. Ani nevíte, milý Alexandře, jak rád bych si šel lehnout, ale máme tady hosta. No vidíte,
Nemáte ještě náhodou nějaké chlebíčky? Ne, už tady nemám vůbec nic. Ani nevím, kdo mě to všechno sežral. Nepůjdeme raději k vám, kumeldine? Kde pak? Tam je úplná zima. Proto jsme tady. Alexandře, jestli se vám chce spát, tak se můžete jít na chvíli natáhnout. O, děkuji, pane. Hlavně už sem nic nenoste. Odeste. Že já se vám ještě neříkal, jak jsem ukradl Jabkinovi krávu, co? Neříkal? To vám byla taková ochechulózní situace. Představte si, Jabkin spal. Co by taky dělal jinýho v noci, že jo? A já přijdu ze zadu, jo? A teď si představte, že jsem pomalu... Dělám další ze zoufalých pokusů dnešního večera. Začnu mu přečítat svůj román, který jsem napsal ještě jako student. Alespoň něčemu mi bude dobrý. Toho snad dorazí. A ten Jabkin... Lexo! Lexo! Alexandře! Snad ještě nespíte. Promiňte, pane, myslel jsem, že si půjdu na chvíli natáhnout. Nejdřív natáhněte hodiny, potom sebe. Je přesně jedna. A potom mi doneste z knihovny můj spis bez větří, ano? Hodiny. Michejle, dostal jsem takový nápad, co kdybych vám přečítal jeden ze svých románů jen tak. Napsal jsem ho ještě jako student. Co? Modeste? No, vidím, že vás to zajímá. Bezvětří. Bezvětří. Román o pěti dílech s prologem a epilogem. Takže o sedmi! Budu mu přečítat tak dlouho, až začne řvát o pomoc. Tak poslouchejte, Michaile Ivanoviči. Velice rád. To je moje. Už je to půl hodina a ten starý žvanil sedí a poslouchá. Nechápu, kde pořád bere tolik energie. Začal jsem s přírodou, kde popisují přírodu a zámek Bezdíkov. Ano, je to ta nejnudnější pasáž celého románu vůbec a vůbec celé literatury lidstva. A on ani oči nepřimhouřil. Modeste, prosím vás. Mohl byste mi zopakovat ještě tu pasáž s tím zámkem? Je úchvatná. Už nemůžu číst, kumeldine. Už nemůžu. Úplně mě to zmohlo. Chci spát. Chci klid. Chci lásku. Chci žít. Úplně mě to zmohlo. Tak toho nechte. Dočtete mi to zítra. Raději si ještě trochu popovídáme. Vždyť se vám ještě nedopověděl, jak to bylo tehda u toho Novgorodu. Tak poslouchejte. Kumeldine, poslední
dobu jsem se hrozně vydal z peněz. Tedy jsem koupil to pohoštění pro vás, nemám ani vindru a gáži dostanu až koncem měsíce. Hrme, 2 hodiny to jsem se zasedil. No moment. Já jsem vám jenom chtěl zeptat, jestli neznáte někoho, kdo by mě půjčil 200 až 300 rublů, nebo o sobě, jestli nevíte náhodou. O sobě už vůbec nevím. Jsem tak unaven, zítra se možná domluvíme. Kuvaldine! Chtěl jsem vás jenom požádat o laskavost. Znám vaši ochotu. Zítra se snad domluvíme. Nyní hajdy na kutě. Dobrou noc. Pane, nebylo zapotřebí provázet, že... Jo, Lexo, peníze.